Začalo to jako startup z Vimperka. Dnes je to prestižní indoorová aplikace s více než 500 000 uživatelů z 5 kontinentů světa a exkluzivním partnerstvím s prestižní La Vueltou. Hostem dnešního Grow with Google Talks je Petr Samek, zakladatel a CEO Roovy, aplikace, která do vašeho obýváku přinese ty nejprestižnější cyklistické i triatlonové tratě. Petře, vítej v Grow with Google Talks. Děkuji, že jsi přijal pozvání. V jednom článku jste říkal, že Američanů už máte dostatek. Teď je čas na Čechy, takže mě by zajímalo, jak se vám daří oslovovat. Musím říct, že se daří. I díky tomu, že máme spolupráci s různýma velkýma cyklistickýma závodama v České republice, s Federací cyklistickou. A sama o sobě český národ jsou cyklisti, takže rozhodně nemáme problém oslovovat české cyklisty. Pejskaři a cyklisti, že? Takže to by šlo možná i přes psy, ale mě by zajímalo, v čem jiném jste oslovoval český trh než ten zahraniční, v čem to bylo jiné? No už je to tím, že vlastně máme české trasy. My jako jedni z mála jsme schopni, respektive jediný jsme schopni udělat opravdu interaktivní digitalizaci reálných tras zvenka. A jelikož jsme z České republiky, konkrétně ze Šumavy, tak máme mnoho zajímavých šumavských tras, ale i z Křivoklátska, z Moravy, prostě z celé České republiky si naši uživatelé najdou zajímavý obsah. A to je něco, co prostě americký startup není schopen docílit. Tam se člověk neprojede Šumavu, že jo? Yosemite třeba maximálně, ale... Maximálně Yosemite. Vy jste to vzal vlastně tak trošku pospátku, nebo Roovy to vzalo pospátku. Většinou to funguje tak, že česká firma nebo slovenská firma uspěje lokálně, potom jde až do expanze. Vy dneska máte ale nejvíc uživatelů v USA, Kanadě, potom třeba Velký Británii nebo Německu. Byl to od začátku záměr do zahraničí, nebo se to stalo tak trochu omylem? Byla to shoda náhod. Upřímně, měli jsme asi velký štěstí. My jsme měli kamaráda, konkrétně z Vimperka, který má 7500 obyvatel, a ten se odstěhoval do Ameriky a nějakým způsobem začal pracovat pro agenturu reklamní, která dělala pro cyklistického výrobce trenažerů. A my jsme tou dobou začínali vlastně ten náš startup, začínali jsme dělat takový jako POCčko, prototyp, a reálně jsme začínali dělat biznis, řekněme. No a ten kamarád se o tom dozvěděl, kontakty se podaly a vlastně do pár měsíců u nás byli klepat na dveře zástupci výrobce v USA a tím to začalo. Takže my jsme vlastně začínali ten náš reálný biznis na americkém trhu. Takže taková vlastně shoda náhod. To jsou nejhezčí tyhle příběhy zatím. Takže pojďme možná divákům trochu představit. Třeba kdybych já si chtěl vyzkoušet Roovy, tak co bych pro to musel mít? Co bych pro to musel udělat? Tak za prvý musíte mít chuť něco dělat. To je první věc. Za druhý potřebujete cyklistický trenažér, což si představte jako kus hardwareu v obýváku nebo v ložnici, na který postavíte kolo. Teoreticky můžete mít stacionární bike, což je vlastně, jako nepotřebujete k tomu normální kolo, ale je to celistvý stacionární bike. A tento trenažér vám dokáže simulovat reálnou zátěž, nastavovat nějakou zátěž a na tom trénujete. No a naše aplikace umožňuje propojit ten trenažér s reálným obsahem, takže potřebujete Mac, Windowsy, iPhone, prostě jakýkoliv device, který umí spustit naši aplikaci, a k tomu trenažér. Takže já jsem koukal, Apple TV máte třeba, nebo chytrý televize, že vlastně si to můžete potom... Jo, v dnešní době podporujeme asi všechny platformy. Takže dá se říct, že vy jste aplikace, já jsem koukal, že to máte perfektně jako nasnímaný ty trasy kamerama, do toho kombinujete takový 3D avatary, takže to trochu vypadá jako takový multiplayer, akorát přitom opravdu musíte šlapat do kopce na kole a vidíte ostatní. Co je vlastně cílem té samotné aplikace dát tomu uživateli? My se snažíme propojovat indoor a outdoor svět. To znamená, že naším dlouhodobým cílem, ultimátním cílem je, aby si lidi užili tu jízdu venku, ale měli dostatečnou motivaci a měli dostatečnou možnost si vyzkoušet jakoukoliv trasu z celého světa doma v obýváku a potom
v létě, když je hezký počasí, nebo na jaře, prostě kdykoliv, když můžou, tak jet zvenku a užít si to. Být na to fit, být motivovaný a třeba i být připravený na to, že jsou tam kopce, že mají takové takové parametry a užít si to. To je taková ta ultimátní cesta. A samozřejmě v ruku v ruce s tím chceme našim uživatelům umožnit být blíž tím profesionálním jezdcům a vyzkoušet si to, jaké je to být na Lavoltě, jaké je to jet s Petrem Saganem virtuálně, tak to jsou cíle. Takže můžete třeba s Kvjatkovským prostě najednou soupeřit a vidíte, jak vám ujíždí a nemáte šanci ho dojet. Respektive uvidíte jenom, jak vám ujíždí. Možná pro naše optimistické diváky to je trošku negativní zpráva, ale buďme realisté. No, ono je taky výhodou, že máte ty trasy namodelované. Já jsem četl, že můžete potom třeba k těm trasám umisťovat třeba billboardy sponzorů a tak dále, což musí být z marketingového hlediska velká výhoda. Je to takový eso v rukávu vaše tohleto? Určitě ano. Ono je to tak, že vlastně my stavíme ten náš úspěch na unikátní technologii, kdy dokážeme digitalizovat reálné video a na pozadí budovat 3D svět, vlastně rekonstruovat scénu. A díky tomu právě dokážeme potom vkládat do toho obrazu, 2D obrazu, různé avatary, to znamená jezdce, jsme schopni tam vkládat různý branding a vlastně úplně digitalizovat ty reálné venkovní závody, včetně brandingu, včetně reklamy. Takže to je výhoda a konkurenční benefit a díky tomu spolupracujeme s takovými hráči, jako je Lavolta. Pojďme se podívat možná i na tu konkurenci, protože tohle může být možná nějaký váš náskok před konkurencí nebo něco, co vás odlišuje. Jedničkou v segmentu je momentálně firma Zwift. Když jsem četl nedávný článek o investici 450 milionů dolarů, tak jsem si jenom říkal, jaký to je konkurovat takovému gigantovi? Dá se to vůbec? Dá se to. My to nepovažujeme jako konkurenci, protože samozřejmě je to o tom, jak se chcete profilovat. Zwift je jednoznačně jednička v indoor cyklistice, nicméně jejich cílem je, aby to bylo sociální, aby to bylo fun, aby to bylo jako v podstatě hra, virtuální arkáda, hra, arkáda, i když to řekněme jako se sportovním nádechem. Naším cílem je fokus na realitu a co nejvíc přiblížit tu realitu tím domácím uživatelům, tím jezdcům doma. A díky tomu my vlastně až tak si vzájemně nekonkurujeme. A naopak pro nás Zwift díky investicím do marketingu, rozvoji a edukaci vůbec toho trochu jako takového nám přináší obrovské možnosti a růstový potenciál. Takže podporuje vlastně ten segment a z toho potom můžete těžit i vy. Přesně tak. Rozumím. Jak moc pandemie nastartovala tenhle segment? Protože mně přijde, že právě během ní počet vyhledávání, já jsem koukal na Google Trends, šel brutálně nahoru, co se týče třeba indoor cyklistických aplikací, tak předpokládám, že jste to zaregistrovali, ale jak moc intenzivní jízda to byla? Zaregistrovali jsme to a určitě bych lhal, kdybych řekl, že to nemělo žádný velký vliv. My jsme měli tu spolupráci a ten trend pozitivní už před covidem, protože jsme vlastně už v roce 2019 podepisovali velký kontrakt s Tour de Suisse a plánovali jsme digitalizaci několika etap Tour de Suisse a další akce. Ale jak přišel covid, tak samozřejmě to vzalo otáčky nahoru. Lidi přirozeně hledali alternativy k tomu, když nemůžou ven, tak co budou dělat. Takže se špičkově prostě vyrostly jízdy, třeba v Itálii konkrétně se bavíme o osminásobku intenzity jízd indoor jenom na naší platformě jako takové. Takže covid určitě pomohlo a ten trh poměrně mění. No, kvůli pandemii i spousta Čechů poprvé vyzkoušela indoor cyklistiku a dokonce jeden z těch nejbohatších. Dočetl jsem se, že Dušan Šenkypl našel vaši aplikaci. Až po stovkách kilometrů si uvědomil, že je česká. Jak tenhle příběh pokračoval? Tenhle příběh pokračoval pozitivně. My jsme s Dušanem se vlastně už v roce 2020 potkali. Dušan, jakožto jeden z členů PLFR Capital, investorské skupiny, nás oslovili, že by měli zájem investovat do firmy, protože tam vidí potenciál.
A povídali jsme si poměrně dlouho, nicméně v srpnu tohoto roku jsme uzavřeli transakci a nechali jsme vstoupit Private Equity, PioFire Capital do firmy. Hmm. A teďka společně píšeme příběh. Co to pro vás znamená v tuhle tu chvíli? Je to, předpokládám, mezník? Co se bude dít dál? Je to velký mezník. Pro mě je to obrovská výzva. Hmm. Obrovská výzva, obrovská příležitost. A musím říct, že ta spolupráce je velmi intenzivní, velmi obohacující a já vidím jako obrovské možnosti do budoucna, jak růst, a doufám, že to vidí i druhá strana. Jak jste předtím přistupovali k investicím? Vy jste začali jako malý startup, tak už předtím jste měli nějaké investory nebo jste jeli vyloženě svou cestou? Díky tomu, že jsme vlastně začínali s tím americkým výrobcem, tak jsme, můžeme na to koukat jako sídovou investici do určité míry. Ale snažili jsme se financovat to z vlastních zdrojů a měli jsme vlastně exkluzivní spolupráci s tím výrobcem, co se týká distribuce a marketingu. To nám samozřejmě pomohlo, my jsme se mohli věnovat produktu jako takovému. A v roce 2017 jsme se rozhodli, že se osamostatníme. Tam jsme vlastně se rozhodli, že chceme na tom trhu působit samostatně, rebrandovali jsme a přišli jsme s novou technologií. A ve 2019 jsme věděli, že máme super produkt, máme super unikátní technologii a jestliže chceme růst, tak potřebujeme naboostovat. Takže začali jsme hledat investory. Pojďme se podívat teďka na to, že využíváte nějaké Google služby, Google nástroje. Konkrétně jsem slyšel o Google Cloud, tak by mě zajímalo, proč jste se vydali zrovna tímhle směrem, respektive jestli tam teďka všechno transformujete a kdy přišel tenhle ten moment. My jsme s Google Cloudem začínali poměrně brzo, myslím, že 3 roky, 3,5 roku zpátky už. A když jsme hledali, nebo my jsme věděli, že chceme cloudové řešení, protože do budoucna to pro nás bylo finančně efektivní a věděli jsme, že nám to může řešit hromady problémů se skokovými nárůsty aktivit a vůbec jako nároku na infrastrukturu. Takže jsme začali hledat a 3,5 roku zpátky Google Cloud byl velmi progresivní, měl tak na bránu a ještě byl i cenově zajímavý, respektive to je stále. A v neposlední řadě, a to byl asi vlastně ten klíčový faktor, že Google měl regionální zastoupení v České republice ve spolupráci s Revolt, že vlastně dělali expertizu a poradenství. A to se ukázalo jako klíčové a musím říct, že to byl velmi správný, velmi dobrý krok, protože i teď, když děláme konkrétní projekty, implementujeme konkrétní věci, tak experti z Revolge jsou schopni nám pomoci. Hmm. Předpokládám, že jedním z hlavních cílů je získávání nových uživatelů. Tak jaký volíte taktiky? No by se nabízelo to, že budete jenom online, ale všiml jsem se, že sponzorujete i tým a jste vidět na dresech, třeba na závodech a v tom offline prostředí, jak se říká. Takže je to jako kombinace obou přístupů? Musíme kombinovat. Ono je to... Konkrétně teď je to poměrně zajímavé téma a aktuální téma. My kombinujeme performance marketing, to znamená opravdu jako digitály, jako takový a placenou reklamu. A vedle toho potřebujeme brand awareness. Potřebujeme budovat tu značku, aby a vzájemně si to samozřejmě povídá. Jestliže budete podporovat brand jako takový, tak organicky rostete a snižuje se vám náklady na performance a v ruku v roce s tím. Takže nicméně chceme růst velmi intenzivně, takže investujeme nemalé peníze do performance, ale současně se snažíme podporovat ten brand. A brand podporujete spolupráci se strategickými partnery na strategických projektech, stejně tak jako podpora cyklistických eventů a cyklistických stájí, protože chtě nechtě ta cyklistická komunita je poměrně specifická a i ty offlineové akce jsou věci, které dávají smysl. Takže jednou třeba stáj v Tour de France? Nebo na La Vuelte, řekněme. Řekněme, že World Tour stáj je věc, kterou bychom určitě chtěli a zrovna jsme ve stádiu, kdy koketujeme, řekněme, s některými ze stájí. Držíme palce. Pojďme na rychlé otázky. To je takový krátký segment v rozhovoru, kde zkusíme být stručný. Respektive já budu určitě stručný, uvidíme, jak to zvládnete vy. Průměrný uživatel. Muž 40 až 50,
střední třídy. Dobře. Řeknu tátovi, ať na to mrkne tím pádem. Největší dosavadní úspěch? Já myslím, že největším dosavadním úspěchem je Digital Swiss 5, což byla série pěti závodů, digitálních pěti závodů, kde jelo téměř 150 profesionálních jezdců z celého světa najednou. To je největší. Kolik lidí nyní zaměstnáváte? Ten tým, neříkal bych zaměstnáváme, ale ten tým se motá kolem 80 lidí aktuálně. Mm-hmm. Oblíbená česká apka, nemusí to být z daného segmentu, ale jestli máte nějakou oblíbenou českou aplikaci? Nemám. Nejoblíbenější sport? Cyklistika. Pojďme teďka možná trošku pohlédnout do budoucnosti. Dostat sport do domácností je teďka snaha i velkých gigantů. Můžeme si všímat i u toho Jablečného, kolik času teďka ve svých keynotes věnuje tomu domácímu fitness. Tak vnímáte nebo neobáváte se brutálního nárůstu konkurence, nebo jste v tomhle sebevědomí a naopak, jak jste uváděl třeba u Zbiftu, v tom vidíte potenciál na popularizaci toho segmentu? Já to vnímám jako pozitivní. Myslím si, že ten trh se opravdu vyvíjí a všechny prognozy ukazují, že by ten trh měl růst do budoucna. A ono se v podstatě jedná o to, že celý fitness segment, tak jak ho známe, že chodili do fitka lidi a tam se nějakým způsobem združovali, tak se to do určité míry dostává do domácností. A jelikož my jsme poměrně specifický a máme tu pozici na tom trhu svázanou s realitou a s relativně unikátními technologiemi, tak si myslím, že naše pozice je poměrně silná a spíš s rostoucím trhem budeme nabírat. Jaké pozorujete nyní trendy v tom segmentu? Dá se určit, kam teďka míří? Já to vnímám tak, že asi možná budete tušit taky Peloton, jak jste zmiňoval, vlastně Apple už má svůj iFitness. A to jsou trendy, které ukazují, že lidé nemají čas, nebo respektive chtějí efektivně pracovat se svým časem. A ty fitness zařízení jako takové budou asi na úbytě do určité míry. A lidé na sobě chtějí pracovat, ale chtějí na sebe pracovat, když zrovna mají čas, když se jim to hodí. To znamená, že všechny ty aktivity jdou do vašich obýváků. A současně ale hledáte motivaci, hledáte ten bič na sebe, takže ty aplikace jsou v tomto směru poměrně vhodné nástroje. Četl jsem, že první trať jste nasnímali ještě na VHSku v roce 2005 s bratrem. O 15 let později máte partnerství s Lavueltou. Tak mám-li využít cyklistickou alegorii, tak co je teďka ta další prémie na horizontu, ke které míříte? Co je ten další cíl? Jako top je určitě vyložen cyklistický top je Tour de France. To bychom v horizontu dalších let chtěli. Dalším takovým milníkem pro nás může být světový šampionát pod záštitou UCI v e-sportu jako takovém. A mekou všech sportovců je olympiáda. To je vlastně naše vize dlouhodobá, protože je více než jisté, že nějakou formou e-sport bude součástí olympiády v dalších letech. A my bychom chtěli být platformou, na které se e-sport, minimálně ten cyklistický, bude konat. E-sportu, růvy i indoor cyklistice budeme tady držet palce. To byl Petr Samek, zakladatel společnosti. Díky moc za účast v Google. Grow with Google Talks. No a na závěr si dáme ještě 5 takeaways. Konkrétně 5 tipů, jak získat investora. Prvním tipem, jak získat investora, je, že musíte ukázat, že váš projekt je nepostradatelný. To musíte udělat stručně jasně. Investoři nemají čas a chtějí rychle vysvětlit, o co se jedná. Máte na to 5 vteřin. Druhým tipem je, abyste přiznali konkurenci. Jen málo který projekt nemá jakoukoliv konkurenci. A když řeknete, že konkurence není, tak budete podezřelí a pravděpodobně vás investoři rovnou zavrhnou. Třetím tipem je mít za sebou kvalitní tým. Protože upřímně, bez toho týmu a bez lidí nemáte šanci. A dost často investoři investují primárně do toho týmu. Ten projekt jako takový určitě je důležitý, ale v čase se bude vyvíjet a jenom kvalitní tým je schopen projekt dotáhnout až do konce.
Čtvrtým tipem je fakt, že nebo doporučení, abyste nežádali o peníze příliš brzo. Jestliže půjdete v příliš, řekněme, rané fázi do investice, pravděpodobně prodáte nebo získáte investici za relativně nízkou částku. A konečně pátým typem je doporučení, abyste se nebáli oslovit investory sami. A začněte u těch investorů, kteří jsou pro vás nejméně důležití. Jedině tím, že za investory sami půjdete, nebo oni vás osloví, ale že budete prezentovat, tak se naučíte, co vlastně investoři chtějí slyšet. A můžete optimalizovat vaše prezentace, vaše deky.